Petr Svoboda z jeho společnosti Shopsys, jednoho z organizátorů dnešního Shopcampu. My už teďka za sebou máme několik přednášek. Stíháš se dívat nebo organizuješ nebo co děláš? Jsem ve foaje a bavím se s lidma a jsem rád, že všechno je nahrané a můžu si to pustit potom na YouTube. To naprosto znám. Proč vůbec tuto konferenci pořádáte? Chtěli jsme vytvořit vlastně místo, kde se budou setkávat lidé z e-commerce neformálně. Že těch formálních konferencí je spousta. A měli jsme zkušenosti se pořádáním několika barcampů a tak jsme ten koncept vlastně skopírovali, ale zaměřili to vyloženě na e-commerce. Jak to přispívá vašemu biznesu? Je zde spousta e-shopů, je zde spousta zaměstnanců e-shopů, protože některé přednášky jdou hodně do hloubky, už to samozřejmě není pro ty majitele, ale je to spousta zaměstnanců e-shopů a ti jsou a mohou být influenceri těch rozhodnutí, jaké řešení technické bude majitel v budoucnu mít a to nám může pomoct. Takže z toho reálně máte nový klienty, partnery nebo? Nevěříme to a myslím si, že to asi úplně tak ta přímá úměra tam není, takže možná se jako posilujeme brand jako značku, ale primárně jsme šli do toho prostě, že chceme místo k setkávání s klienty. My jsme dřív dělali menší setkávání s pár klienty a pak jsme si řekli, ale udělejme to nejen pro naše klienty, udělejme to pro kohokoliv a ve větším. A proč to děláte sami? Proč to naopak neděláte sami? Proč to děláte se Shopletem? V podstatě řekneme si, proč ne, proč to dělat pod naším brandem, když jako nechceme primárně, aby to byla jako Shopsys konference, chceme, aby to byl kdokoliv. A Shoptet je náš konkurent zároveň, který nám nekonkuruje, každý děláme jinou velikost e-shopu a sedíme si, jak jako my majitelé nebo ředitelé těchto firm, tak obecně i ten přístup každé z našich firm ke klientům si odpovídá, takže máme spoustu společného, přestože jsme úplně odlišné firmy a odlišně vlastněné. Na to se mi taky spousta lidí ptá. Myslíš si, že vás vlastní stejný majitel? Nebo? Ta konference asi může za to, že ty dvě loga jsou vedle sebe, tak se to lidé spojou, hele, tam něco musí být. Není. Takže ano, je to tak. Vy teda kromě Shopcampu děláte i magazín Exec, který jste nedávno oznámili. Co vás tomu přimělo? Je to zase podstatně jiný formát a podstatně jiný důvod. Chybělo nám médium, kde se řeší něco více než novinky na trhu, nová služba na trhu a že tamhle e-shop expanduje někam, ale chybělo nám jako takový strategický pohled. Něco, co opravdu jako zajímá manažery těch e-shopů nebo vlastníky těch e-shopů. A jako je nejvlastně logičtější způsob, který se nám ukázal, je tohle médium vytvořit, když neexistuje. A na tom trhu jsme 13 let, máme spousty kontaktů a velký přehled o něm, takže jsme se o tom rozhodli psát. Takže cílovkou je kdo, nebo koho jim chcete vlastně oslovit? Manažeři e-shopu, větších e-shopů. A to jsou lidé, na které se vy primárně zaměřujete? Ano. Jako Shopsys? Ano, nebo Exekem ano, a co Shopsys dělá primárně, jsou přesně středně větší a velké e-shopy. Proč ale v dnešní době, kdy je tolik obsahu, tak jste zvolili zrovna magazín? Proč jste na to třeba nešli něčím jiným? Působí to jako postaru, že? No. Vlastně magazínem v době dnešního YouTube. Já jsem ho tady dneska viděl i tištěný. Jo, je to tak. A no, tam je zase podle mě opačný extrém, nebo podle nás, jak jsme si dělali průzkum. Prostě zase ti manažeři jako nemají chuť sledovat nějaké hodinové YouTube, nemají chuť sledovat blogy, takže my jim chceme zase dát jako magazín na stůl v uvozovkách, který můžou číst s tím vypnutým počítačem. A tím se vlastně i odlišit od těch jiných médií, které dneska jsou vlastně už většinou elektronická. Takže to budete nabízet v tištěné formě nebo jenom v té elektronické? V obou verzích. V obou verzích. A dneska je to tady zadarmo, nebo to prodáváte, nebo jak to funguje? Je to placené, ale je možné se k tomu magazínu dostat zadarmo právě přihlášením e-mailu do newsletteru Exeku. Kolik to stojí? 80 korun tištěná forma. To je poměrně vysoká cena. Jak se k tomu došli, že to budete nabízet zrovna placeně a zrovna za 80 korun? Věříme v hodnotu těch informací v tom magazínu a připodobnili jsme to jiným magazínům a hodnotám těch magazínů a takhle to vzniklo. Na čem dalším Shopsysu pracujete? Open source si slyšel pravděpodobně, takže to je asi taková jako největší věc, kdy měníme celý přístup k trhu, že nechceme jít cestou prostě uzavřeného softwaru a věříme, že zákazníci mají prostě právo
si e-shop vyvíjet sami, mají právo ho nechat vyvíjet jiné agentury, jiné programátory a my, přestože to jako působí nelogicky, tímhle trendem chceme jít a chceme být ten, kdo vytváří platformu, naše mnoha leté zkušenosti, prostě chceme poskytnout trhu bezplatně, s důvěrou, že se ti zákazníci nebo zlomek z nich na nás stejně obrátí pro naše zkušenosti a naše programátorské kapacity. Jak se to zatím daří? Hodně se o tom mluví, už několik lidí to zmiňovalo, ale jak se to v praxi, jak to v praxi probíhá? Funguje to? Uvedu na pravou míru, že Shopsys Open Source ještě neexistuje, není vydaný a veřejný. A dělí nás k tomu zhruba rok. Do té doby děláme implementace s partnerskými agenturami, s partnerskými in-house vývojovými týmy velkých e-shopů. Všeho jsou to jednotky, ať to teda nezní v nějakém obrovském množství. Takže celou myšlenku vlastně validujeme, podle toho tu aplikaci upravujeme a budeme upravovat. Až teprve vlastně ve fázi, kdy jsme si jisti, OK, teď to má podobu, kdy už na to může stavět kdokoliv, tak vypustíme veřejný globální open source. Takže zatím jste stále v těch fázích té přípravy a přibližně za rok to spustíte. Přípravy a validace. Tak vlastně jakousi verzi funkční už máme. Je nutné říct, že Shopsys vlastně už implementuje na tomto softwaru všechny nové e-shopy a první partneři budou taky vlastně už teď brzy implementovat první e-shopy na této platformě. Takže my vlastně postupně ověřujeme, než to vydáme veřejně komukoliv. To chceme mít vlastně v nějaké už jako stabilní verzi, kde jsme si jisti, že to prostě přinese mnohem více užitku, než zprvu komplikací, třeba že chybí nějaká dokumentace nebo že nějaká funkce je nejasná a podobně. Tak jo, tak ať se daří, díky za rozhovor. Já děkuju.